Zdravíčko, já jsem Peklim a tohle je Minecraft s modpackem FTB Sky Adventures na serveru Trilobit. Minule jsem zjistil, že abych si pomocí Environmental Techu udělal létání, tak budu potřebovat nějaký tam tuhletu věc, ionitový krystal, který lze vyrobit, jestli jsem to dobře pochopil, nejméně potřebuju Void Ore Miner Tier 4. Void Ore Miner Tier 4, Void Ore Miner Tier 1, 2, 3, 4, bude mít výšku 7 a 11x11, nejvyšší tier má 8 a 13, takže do čanku se vejde, ale potřebuji výšku 8. Rovnou si to nadimenzuju teda na výšku 8 a budu potřebovat na něj struktur Frame Tier 4, což je poslední tier, který ještě má EMC. Tier 5 jo, už nemá EMC a 56 strukturních panelů, ty mám a případně modifikátoru 12, tam můžu 5 laser core a laser lensy. To bych všechno měl mít u sebe, i ty kory, jo, i ten tier 1 ne, tady někde bude tier 4 a budu chtít teda jo, vyměnit ten, co je nahoře a udělat tomu hloubku 8. OK, hloubka 8. Jak to tu je? 1, 2, vyjde to? Ne, že blbě takhle, jo. 1, 2, 3, 4, 5, takže to je výška 5, když tady dám ten vrcholový oný, a já potřebuji 8, takže tohle je 5. Tady bude výška 6, vezmeme si building gadget, budu to stavět tady z toho šedivého a budu chtít teďka postavit zatím jenom svislý sloupec. Ukážu třeba na tebe, kliknu pravým, tak máme sloupec. A teď řekněme, že si tam postavíme zase takto a budu chtít vlastně vodorovný, ale plochu. Takže vodorovnou plochu takto. A když se podívám někam dostatečně dolů, ne, doufám, že to tak funguje, jinak mám jetpack s hooverem zapnutým, tak snad se nic, blik, jo, tak, bude tam veliká plošina, plná potvor, ne, dobrý, není zas tak veliká, neměl jsem těch kostek tolik u sebe naštěstí, tak, takže OK, a tady chci těch 8, to bylo myslím 5, 6, 7, 8, takže až sem bude zasahovat teoreticky ten, zapnu si magnet, začnu chytat emeraldy z okolí, ale to nevadí. Takže až sem, jak to uděláme, no já to tu vykopu a tady to ještě zvětším a já nemám, tam půjde o ty konkrety, takže si tu uděláme teďka trochu plošinu. Tak radši nejdřív světlo. Tak a teďka už ne, to mi to takhle kousne mě, když se vzdálím od toho bíknu. Vlastně já můžu až takhle nějak, jo. Výborně. Tak, když se vzdálím od toho bíknu a přestanou mi efekty působit, tak to se mnou škubne. Tak, dobrý, tohle je ten chunk. Dobře, dobře. No a tady to budu chtít v rámci toho čanku v podstatě vymlátit, aby tu byl prostor pro nějakých 11x11 věci. Místo mám připraveno, takže tady můžu zrušit tenhle ten tier, jo, lagujem docela, tier 1. A tam by mělo jít s něčím nějak přikrčeně pravým, že by třeba to rozbije jednu, přikrčeně levým ne. Jo, takže takhle se to dá rozflákat tyčkou. Pravým tlačítkem s přikrčením, jo, rozbíjí okamžitě všechny multiblokové kostky toho svého typu. Pěkné. OK. Tady na mě vypadne hromada, jasně, tak to zatím necháme a tebe zatím taky necháme. Při té příležitosti bych si tady mohl ukopnout, přece jenom ještě udělejme opatření. Mám ho, jo, ještě vypadli, aha, to byl zase lak. Vezmeš mi to? Nemám místo? Nemám.
Fíha. Zbavím se nějakých grey. OK, to tu zatím necháme, nemám u sebe zelený, nemám, tady mi zase natahal. Dobře, že bych si, jak tady mám tu, ten Flux Network, tady je plno, že by? Ne, prázdno, co? Ne, plno, počkat, to je esence, aha, 12 milionů, tady je prázdno. Jo, takže to nestíhá víceméně, že oplní, tady to žere ten dává mi efekty, dává. Tak já bych ještě, protože tady dole, tady vyrábím furt do pryč, ježiš, to byl lag asi, furt do pryč vyrábím ty, já už jich mám 58 tisíc a mám přebytek stejně, tady je geogenerátor a ten je plný uhlí a nemá to kam dávat, klidně by mohl víc. Takže bychom mu, to uděláme. Ten bych nechal, aby vždycky bylo napájené tohle, ale přidal bych tu další generátor, protože já pro něj někde určitě vyrábím to uhlí, si myslím. Tady budou ty zelené, tady bude uhlí. Takže bych přidal odsaď uhlí posílat ještě do dalšího generátoru, jenom tak si na prázdno. Ten bych mohl dát třeba, kam ho dáme. Tady by mohl být, no, tím si to vzal, ale snad jo. Tím si jakoby zamezím dalšímu možnému rozvoji dál vpřed. Ale dejme tomu. Takže tady bude teď gener. Jo, zase mi došla ta efekty. A nastavením téhle věci. Ty seš energetická. Tady všude to zásobuje energií. Tady je jasně to nic. Já budu chtít zásobovat to uhlím. Tady to má zásobování uhlím, pravděpodobně ano. Takže já přidám, že chci, to je petrified a tady je taky a mu to dalo hned export samo nějak. To je ten druhý generátor. Jo, exportovat by neměl, to je blbost. Tam někde zůstalo zapamatováno. Ty máš mít insert a to block of coal, mezi tím do něj asi vlezlo leda co z jiného. Ale teď by měl, podle mě, jo, dostal i tohle, ale teď bude dostávat a energii mu to bere taky, že? To tam zůstalo pravděpodobně na energii něco nastaveného, ne, neměl by mít, má jenom input, takže kam, aha, on tak pomalinku asi, jo, dobře, fajn, 5RF za tyk, cože, ha, 800, už se chytil, nějaký byl zmatený, tak teď jede, ale kam to zas, jak to, že to s něho mizí, nebo to je to trošku divoké, nemělo by to nikam mizet, to tak laguje možná. OK, a típnu na něj zas ten součástku, aby mi dodával do sítě, tudíž přebytkové tady emeraldy, které tu stejně, jo, tady je to hromada, a on prostě to stíhá vyrábět, ty slepice to stíhají rychleji. Tak ty přebytkové bych tu pálil a spal do mého Flux networku. Tudíž se zase dělám si ještě místo, tady emeraldy no neva a zkusíme Flux a bude to nějaký ten puntík patřičný pro přidávání energie do networku. To chci a to prostě lípnu třeba sem. A vyberu si můj network a už to tam jede těch svých 800, které to vyrábí tady z toho. Takže fajn, jeden tam vydrží 30 sekund nějak tak. Já si myslím, že to bude jako, že to nevyžere, že pořád budu ještě v plusu. Tím pádem by se mi tam mohlo teďka trošku sbírat energie. No a teďka teda sem dáme ten resource, ne, he, teď mi naskočili ti zase, Void or Miner, ne, tier 1, aha, já budu potřebovat tier 4 vlastně, a to nevím, aha, to jsem si tak jako sebevědomně dal tam ty věci, ale to vůbec nic neznamená, Void or Miner, controller tier 4, naštěstí, jo, dobře, ten můžu spálit. Takže čtverkový kontroler, dáme ho, on má mít tady, jo, takže zde. Kontroler umístěn, zbytek mu rozbijem.
takovém pořadí, protože když na to stoupnu, tak to bude rychleji. Tady už má přechystanou i díru pro případ. Kostky u sebe mám, pokud vím, takže takhle nějak. Budu muset asi si tu poletovat. Dá se to ze vzduchu, dá. Protože on jak bude dávat ty věci. Jo. Tak mu budu zavazet asi možná i, že? Já to přeruším a vykopu si tu... Na něm bych měl mít možnost stát snad bez problémů, abych viděl, co se děje. Udělám si tu díry, ale už je možná postavený. Kdo ví, zapnu si magnet na chvíli, pozbírám ty kostky. Tak co, ještě něco? A jo, ještě staví. Ještě bylo vidět, že tam něco se dělo. A už vypadá docela asi postaveně. Uvidíme. Jo, lasery tady vyvalil. On by vlastně měl laserovat, pokud je. Aha, asi není. To vypadá... Jak to vypadá? Symetricky to vypadá. Já nevím, jestli on vyžaduje ty... ty upgradey. On tam má... Ještě, že upgradey má chtít, nebo jsem šuro. Já myslím, že jsem dobře. Že jo, jo. Tady je jeho střed a když se pustím, tak propadnu dírou, jo. Takže to je dobře. Ještě se můžeme podívat. Možná potřebuje nějakou energii, že jo, vůbec do začátku. Dejme mu takhle zatím, ještě než ho, on bude mít obrovskou spotřebu, předpokládám, když je takového týru mocného. Jo, už to burnuje a mizí to někam dopryč. Můžu mu tu dát i čestku. Pokud něco dělá. Jo, tady to stále mizí. Tady to stále laser neprodukuje. OK. Místo to má, tady všude je až celý čank dokola místa. Takže to fakt asi bude chtít možná ty modifikátory nějaké. Tak se podíváme na modifikátory. Tady to bude chtít Void Ore Miner Tier 4, 12 modifikátorů a buď 0, Speed, Accuracy. Speed bude mít předpokládám obrovskou spotřebu, ale nevadí, dejme teda Speed modifikátory. Ukaž, pust mě tam. To jsou oni. Celý stack, to není problém, ale spíš kam je dát. Ale asi už tuším 12, že? Jo, a tady jsou takové hezké díry, zrovna na 3. Takže bychom tu dali... Tady dali... 3x4 je totiž 12. Tak, vypadá to všechno symetricky, nechybí tady někde nějaká kostka na první pohled. Nezdá se. Tohle můžu zatím vypnout. Tady to má všechny ty klemby až nahoru. Jo, už, aha, laser, hele. Tak už se chytil. A budou sedět věci, bude to žrát asi strašlivě, jo, a už těží. Dobrý, těží asi rychleji než tamty, ovšem taky za cenu úžasného můžeme zkusit, co zvládne, když se mu napere pořádně energie. Jak se to projeví. Tohle mi dej pryč a za 27 sekund, až to tady vyprázdní se, jo. Tak jo, vyrábí. A já budu čekat, až se mi tam zrodí ten modrý pidižvižík. Sekunda 0,0. Tak, tady je takováto situace, je jich tu 7 vytěžených oreček. A když sem fláknem za 4 miliony EMC, vím, tak to tady docela těží. Ha, pěkné, tak to možná nebudu muset moc dlouho čekat. To není on, ten byl modrý, vlastně tady ho uvidíme. Já potřebuju Ionit. Ionitový krystal, čili 0,5%, to znamená jedno z 200 zhruba. A zároveň ovšem pořád prostě mě tu zaráží, že to je stejná
stejná prostě krystal laser lens. Tam podle toho, jaké se tam dá ta čočka, to je ta laser lens, což je na konci, pokud vím, že jo, tady jsou ty laser kory, jo, a na konci je, ona je takhle přístupná schválně, asi jedna čočka a za ní je zase ten laser core, ne? Jak to tu je? Že jo, končí to zase tím laser corem, jo, jo. Takže tady je přístup, abych ji mohl vyměnit případně za právě jinou, která pak zvyšuje pravděpodobnost, že natěžím jiné věci. Tohle by snad nemělo vadit. To se uvidí. A tady by mohlo být docela... Jo, už je tu ionitový krystal. Haha. Takže ten si zatím vezmu, i další nějaké a ještě jeden, výborně. A můžu si teda zkusit udělat létací snad. Pojďme to zkusit, kreativní létání bez neustálého klesání dolů, doufám. Takže bych to tady zkusil. Zařve mi skoro všechno. Takže 2 elitry, Majka. Majka se taky těží z toho environmental techu, ale tady má EMC naštěstí. Takže elitry, aha, tam nebude místo. A kůže byla Leather. Je to tak nějak? Je to tak nějak. A to budu mít jeden flightový modifikátor. Já můžu mít vlastně 2. OK. A postavím si teda personal nanobot beacon, aby to bylo na mě snad, jestli to dobře chápu. Otázka, jestli v něm bude ten, no to se zjistí. Můžu si udělat beacon tier 4 rovnou, když už teda... Ne takhle, ale takhle. Vypadá to, že čtverky jsou ty nejvyšší, jo, personal nanobot 4. Zbavím se personal nanobotu 1. Ale otázka, co všechno nanobot 4 bude chtít. Personal nanobot 4, 6, 11, 11, a to vypadá v pohodě. Strukturální panel 80 bude, aha. Frame tier 4 a pak 16x nějaké ty modifikátory. Jo, to by šlo. Ten může být na povrchu, protože ten ale nemusí, protože nevyžaduje slunko, ale ne, aspoň nesvítí laserem pod sebe. Nejvyšší má pak 8, takže to je stejný princip. To bych měl udělat stejně tak asi. Postavím si ho nahoře, tady někde, asi jo, budíš. 80 těhle a 60 těhle. Tak jo, tak já ho postavím hold tady, místo toho všeho. Měl jsem u sebe přenášeč, už jsem se ho zbavil, takže čestka. Ne. A přenesu si to pryč. Tady k dalším různým žďorbobednám, které do konce hry nevyužiju a hlavně, že si je šetřím. Tak, tady bychom to mohli, těch zelených jsem se asi zbavil. Nevá. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a personal beacon tier 4. Au! Lagujem. Aha, ne, nelagujem. To je ta specialita, že ono to nejde vykopat, že? To jsme řešili už u Rena právě. Pak se mi to nějak podařilo, ale to vlastně nechci dávat pryč. Jak tě sundám? Nedělej potíže. Se shiftem plus... Takhle, jo, no to začne stavět, to jsem zrovna přesně nechtěl. Hele, a najednou jdeš sundat, no jo. Takže tady tě chci. A to všechno chci zrušit. Jak to bylo? S přičapnutím, jo. Magnet ještě. Hopla.
Ne? Jo. Jo, zároveň, aha, když dřepím, tak ten magnet nemagnetizuje zároveň, takže to jsem si moc nepomohl. Tak, a teď bych tu mělo být teda 7. Je to tak? No, to je prima, jak se tam dokupu. Dobře, tak od země 1, 2, 3, 4, 5, 6, jo, je to tak. Takže to by mělo vyjít akorát. Součástky snad u sebe mám, stoupnu si na to a stavíme, ne? Jo. Stále stavíme. Držím stisknutou pravou myš. Ještě to tam něco. Zase ty točky, co jsem nepořešil, ale myslím, že tam byl kolem prostor. No, uvidíme. To by mohlo být všechno. Ukaž se. Jo. Ale leží. Chá, jo, protože to je těch 7, nebo kolik to mělo být tu výšku. Jo. No dobře. A kolik do tebe dám těch? To byl beacon 4, tam jich mělo být někde 16, takže tam bude pravděpodobně po 4 na každé straně nějaké místo. Ale to teda nevidím, kde asi co. 1, 2, 3, 4. Těžko říct. Každopádně, když si tu teď vrazím, půjde to, když tu vrazím, jednak bych tu dal generátor. Zase, protože předpokládám, že to bude náramně žrát. A když už, tak do něj rovnou teda ten mega palivo, ale až za chvilku. Ještě tu vložím někde, tohle je letající. Takže otázka, a jestli vůbec musí být všechny osazeny. Typuju třeba, že tady by mohlo být něco patřit. A když tu teďka vhodím, nevhodím, lagujem hodně, vhodím tohle. Tak kdo ví, jestli to něco dělá. Ale já můžu zkusit si sundat jetpack. Poskakovat tady marně. Tak otázka, kam se teda dávají ty, že by někde dovnitř. To by taky byl dobrý trik, kam se dá, je to tu symetrické, má to všechno, jo, zdá se, že má, OK, kam se tomu dávají ty modifikátory, každopádně, já tam vlastně, ať tam aspoň jsou nějaké, možná to vyžaduje, otázka taky kam, ale, to se jmenuje modifikátor, jo, modifier, tak tam něco dáme. Zase třeba regen, to je v celku jedno, ale otázka zní kam, říkal, jo, vypnu si zase magnet už, říkal jsem, že 16x, personál nebo 16x, tam to nikde totiž není popsáno, kam s nima, a nevím, jestli třeba teď je tam nedá, když na to flaknu tou někam, že by je sám chytře. By mi je sebral, mám jich 64 pořád. Nedělá to nic. Kam s váma? Mi to teď ukazuje, tady dosáhne tam ten... Tady tyhle, ty, kdyby to byly takovéhle... barevné, těžko říct, to prostě 4 na každou stranu, ještě 3 další, což může jít kdekoliv, to záleží, taky by to mohlo jít sem a sem, jak to poznám, já bych potřeboval zrušit tohle asi. Zrušíme tomu příjem. Můžu to někde jednoduše disablovat. No,
mít, tady jsou, já bych chtěl na žádný, ale takhle ho smažu ten celý svůj network, asi si myslím. Tak já to tady ukopnu. Tak, teď by měl být bez energie, otázka, on má nějaký buffer, předpokládám, a tak. Tady to bude prázdné, že jo, 6 mega, ale pěkné, jo, to tam ten dole zvládl, co jsem tam, co tu jede na uhlí, dobře. No, ale tady, tak tady to nebudeme, aha, už jsou tu kolegové, jasně. Já mám základní aspoň ten, jak se mu to říká, drakonickou výstroj, takže to mě aspoň. Já jdu někde zagooglit, to bude jednodušší, než se tu s tím trápit. Takže zagooglím, jak se to jmenuje, to je teda personal nanobot beacon, OK. Googlil a dalo by se na to přijít i bez googlení, si myslím, protože, aha ne, tak kecám. Jasně, nebo nekecám, aha, jasné. Protože i v tom popisce je teda, že to chce 16 těch modifikátorů různých a on se zachová tak, že asi jsem měl u sebe, teď nevím přesně tu logiku, ale tady jsou 0 modifíry právě v těch zasunuté a bude jich 16, protože jsou vždycky 4 v jednom paprsku. Takže jich je 16 a to jsou pravděpodobně ty místa, které musíme nahradit těmi modifikátory. Takže místo 0 modifier bude pravděpodobně jako nulový, že nic nedělá, tak ho tam možná i on sám dal, asi jsem je neměl u sebe, ale to je prostě věc, která nedělá nic. Takže ty je snadno, jo, snadno, o ne, teď tu není nic, takže teďka, když tu vyflákneme jeden z nich a dám tam letácí, energii to snad ještě má, jo, tady je to plno, takže energii to teďka uvidím, tady letání neuvidím, ale jo, já mám ten, jdi pryč, co teď, mám, haha, jo, mám letání kreativní, otázka je, uchrání mě ten, jo, uchrání, otázka je, jak daleko, nebo jak to vlastně funguje. No, ale mám ho. Mám létání, podle mě. OK. Žere to něco zajímavého? To tu, myslím, ukazuje. To snad nežere 0-0 nic. Zkusíme vyměnit Eternalis tentokrát za Charcoal. No, uvidíme. Takže to by šlo. Zatím si tam nechám jenom to létání, protože to by snad mělo mít nejmenší spotřebu, snad, předpoklad, uvidíme, co to udělá teď. Přemýšlím, jak to lítání bezpečně vyzkoušet, musel bych si rychle nasazovat během pádu jetpack, asi kdyby najednou to v nějaké vzdálenosti vysadilo. To bude ještě zajímavé, teď se to stabilizovalo, asi dobrý. Jo, zároveň mám jetpack, takže on se dá, kdybych padal, tak jsem ho schopen, jo, se shiftem tam dostat. On si pamatuje, to bude veselo. Zkusíme to. Bez jetpacku, v rámci, to je personál, takže by měl snad fungovat všude. Nevím, jestli je to něčím podmíněno, no energii. Vlastně v něm může dojít energie, to by bylo mrzuté. Každopádně ho chci naloudovat. Jo, dáme mu tam nějaké i torčky. Kam tady semhle? To by mohlo klapnout. Zdá se, že to vyřeší všechny křížky. Jo, a evidentně kostky navíc nevadí, teda asi. Což vlastně je i ta torčka. Jo, fungovalo to, i když tady byl ten modifier někde, kde vlastně neměl být. Pryč a sem. Dobré. Jo. Vypadá to osvětleně. No, dobře. Pro jistotu sem navalím, zatím dobrý, zatím to energii má, jak se zdá. Charcoalu ještě tady teda navalím. Zbavíme se nějakých žďorbů, Majka.
Teď záleží, jak budou fungovat ty právě chunk loading. Takže ještě chunk loading, zkusíme ten FTB klasický, claimnutý a se shiftem chunk loadovaný, že prej. To se ještě uvidí. A když začnu padat, já poletím, jsem ve výšce 72, já vyletím vysoko a v případě, že začnu padat, jo, aspoň někam do 100 něco, což moc nerozeznám vlastně, poletíme na sever. Jak to je? To je south, east, west, jo, na sever bude tam. A kdybych začal padat, což poznám až podle čísla na mapě, tak musím rychle přepnout, nasadit si jetpack a doufat. Aha, tady to poznám podle mraku naštěstí. Mohl bych doletět k nějakým kolegům možná. Pokud naletím na křivo. Zatím dobrý. Já mám dost velkou, myslím, tu renderovací vzdálenost 10 čanků nebo něco takového. Ještě ten lag mi může taky zkomplikovat život, že to něco nestihne. Když tak přijdu o všechno, co u sebe mám. Zatím dobré, výška 119, hele. Fakt. Kolegáček nějaký. To je čerstvě vygenerovaný snad ten svět. Ha. Se slepičkou. Mojí, to bych řekl, že by mohl být i klidně můj ostrov. Ne, tohle ne, tady ty cheaty si, to tu není, že to je jenom tohleto. To není moje, myslím, nebo je, takhle něco. Jo, to nepůjde otevřít. Jo, teď se to otevřelo. To vypadá fakt jak to moje, to jsou ty moje věci, Diamond Exchanger. To by mohl mít můj původní ostrůvek, ještě taky, abych trefil, co? Ale já mám vlastně home. Jo, to by mohlo být můj ostrůvek, si myslím. Dobré, pokračujem. Na sever, west, east, jo, snad jo. Se radši stoupnu. Tak to vypadá nadějně, to by mohlo být teda letání. Blbé, když dojde potom energie, nebo se to odloaduje. Ale stejně dalším krokem bude Draconic Evolution a drakonické brnění, které má v lítání v sobě. Takže pak nebudu závislý na nějakém základně. Ale můžu si tam dát věci jako regeneraci a podobné věcičky, efekty. Tam na základně to mít naloudované vlastně, a kdekoliv poletím, tak mi to bude dělat regeneraci a tyhle věci. Hleme se. Další kolega. Tak jo, to už jsem asi dost daleko. To už by mělo být víc, než mám loading a tak. Dubstep. Fíha, jo, dubstep to má tady, wow. No hezky, hezky. Ha. Ují, tady je nějaká velkota, pravděpodobně velko. Jak se jí to říká, obtrapka, jo, není vidět dovnitř. Wow, lagujem. No, pěkné. Tak jo, tak já myslím, že mám lítání. Teďka dáme home. Jo, tohle to je home 1. A jsem zpět. Dobré, jak to tu vypadá s energií? Jde mi o to, jestli buffer, jo, buffer stačil, takže těch 800, jo, RFX za tyk pravděpodobně stačí. Nevyčerpalo se to. Nečerpám to rychleji, než to tam stačí dosypávat. No, tak pěkné. Tady dole určitě už bude teďka miliarda, ještě to furt je ten palivo, takže tady bude teď asi, že jo. Jo, docela slušně natěženo. 15 chargeových, 12 těch ionitových krystalů. Dimenzionálních shardů 19, taky pěkné. Jo, dobré. Pohoda. Tady to vytáhnu, nebo utratím to tam, prostě mi to jedno, já mám tolik EMC. Musím se naučit myslet velkoryse. No a díky tomu, že tady dole mi teďka běží, že jo, tak tady by to mělo být, ono to ukazuje, jo, ukazuje trochu, tady se to plní, už to má 24 mega do zásoby.
Já myslím si, že to je v plusu. Nevím, jestli to jde zvýšit, ten limit ještě. Asi jo, že? Jo, zdá se, že to sežral. Tak to jde dokonce nasadit velké přenosy, snad to tak funguje. Ten kontroler, myslím, jo, každý jeden network vyžaduje kontroler, tam to bude tak, jasně. Takže si můžu vytvořit těch networků, kolik chci, rozlišit je barevně, tenhle je modrý, jo, podle toho jsou tady barevné ty věci. A taky to solárko můžu dát level 4, myslím, že bych na to mohl mít. A mohl bych teda mít docela zdroj energie. Nevím, jestli ty, jestli se nedají, myslím, že se můžou dotýkat, stavit vedle sebe, nebo na sebe, aspoň podle toho, té grafiky. Možná, nevím. Každopádně teďka mám lítání docela. Ještě je tam pak ten další, je, když to bylo flight, tak ten další, ale on to díky lagům stejně je tu flight speed modifikátor. EMC, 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 0, jasně, EMC, EMC, zase jenom Ionic Crystal to vyžaduje jako specialitu a zbytek jsou ty EMCčkové věci. Takže ty si můžu tady taky přihodit, ještě dalších 15 teoreticky. A lítat rychleji, ale ono to laguje, takže stejně, když podle mě poletím příliš rychle, tak mě to vrátí zpátky a tak. Tady můžu tím pádem rozebrat tady ten jenom okolnostní, protože si nechám personální, což by mělo jít tím assemblerem. Jo. Jo, můžu zapnout magnet. A hlava, nehlava, kolem sebe. Těm jiným kostkám to nic nedělá. Můžu, jo, můžu mířit na zem, držím to samé, pořád držím a nic. Ale zároveň jasně, tím, že to je přikrčení, tak mi to vypíná magnet. Takže se zase zbavíme nějakých čehokoliv. To už je jedno. Tak jo, takže si ještě si zvětším, dáme tady torč. Dobré, dobré. Jo, tady zůstalo, aha, tady byly původně ty slepičí věci, takže to si pak můžu exchangerem changenout. Zvětším si, co půjde, tak si zvětším to solárko. A asi si udělám i to lunární k tomu, jestli mi to dovolí materiály, tak bych jeden čank měl solární, jeden čank lunární, abych jel ve dne v noci. A střádat tady v tom, případně úplně v něčem ještě jiném, prostě si dát ty kolíky, zase ten, jo, odesílací, přijímací, tak si tu udělat baterku z něčeho jiného, to by nebyl problém. Myslím si, že by to tak mělo fungovat. Tak jo, a tady něco chodčí, tam nebude osvětleno dole, nebo... Jo, tady seš, pojď. Tak a kde to? Byly tu křížky nějaké vidět? Nebo kde se tu vzal? Aha, tady zákeřně, no jo. Koncovky. A jenom jedna, jo? Aha, dobře. Tak jo. Tady jsem to říkal, že to nechám, jo. Tady mi to zase přibývá. Mám jich 14, jo. Na ty upgradey všelijaké letací se to hodí. No, tak jo. Já si to tu posunu, pak tu podlahu asi tím pádem celou bych posunul do budoucna, nebo to tak jako zahloubím, asi zahloubím, udělám tu schody a nechám to lehce dolů, jo, dobře. Tak jo, tak to bylo ještě zase s Environmental Techem a to by myslím stačilo, co se týče do videí, já už si to mimo obraz ještě pošolíchám a příště bych se chtěl podívat na Draconic Evolution, protože ten je nový pro mě, tady v těch verzích, takže aha, zase kradu emeraldy. Takže bych, jo, tady pořád jedeme to uhlí, jo, tady to furt produkuje těch 800 do společného systému a tady bude furt plno, tady jich můžu 12 dát, nemůžu, tam nejde zpátky vrátit, aha. No a tady to furt produkuje prostě kostky, myslím si, že jsem furt ještě v plusu. Dobroš, tak jo, takže mějte se.